TSI o výkonu 77 kW. Každopádně dneska se budete do prdele, každopádně, furt já vždycky něco pletu. Je to Škoda Octavia, jedná se o trojkovou, píča, ukážu prstem dva, do prdele. A potom mohl povědět můj kamarád Randall Magic. Je tvrdá, nijak se nenaklání, poslouchá a teďka jsem to tady celý posral, už jsem se, ať to se potom vypne to. A prostě to žere po 6 litrů benzínu, což je velice výborný údaj, jsem s tím naprosto spokojený a myslím si, že i pro tu ekonomickou stránku té rodiny ti zabiju. Ty natáčím, ty ho tady skáčíš. Žádná dvouhmota, nic prostě. Pěkný 6-kvalt, pěkně odstupňovaný, auto do kopce táhne úplně normálně, na tom není žádnej, znova, tetě. Ale zase na druhou stranu, na klimatizaci to nejezdí, takže do prdele!